Mistr světa Pavel Maslák právě dosedl na pražské letiště. Pavle, ta cesta byla asi úmorná, je to tak? Je to naprostá pravda, bylo to dlouhý. Vy jste, koukám, medaily dovezl v pořádku, můžete nám ji ukázat, teď máme o čem hovořit, je skvělá. Tak padla ta otázka, jestli si je dáváte doma do šuplíku, kde vlastně ty svoje už zlaté medaile schováváte, máte na to nějaký speciální trezor, nebo je doma máte vystavené nad postelí? Vystavené nemám, mám je prostě fakt opravdu v šuplíku. Tak nebudem teda tě rozevírat, nicméně říká se, že velká rozhodnutí by se měla dělat bez emocí, kdybyste teď už zbaven emocí měl porovnat, kam byste tuhle medaile ve vašem žebříčku zařadil? No, to je těžká otázka, ale myslím si, že asi, no, tak nějak na stejno s těma Sopotama, takže takový dělený první místo. Je pravda, říkal to i váš trenér, že ta obhajoba, říká se to, že je vždycky těžší, nicméně letos ani váš pan trenér nevěděl, jak to dopadne, věřil, že medaily, ale překvapilo vás to samotného, že jste obhajil titul? Já jsem tam měl pro medaily, tu jsem teda přivez nakonec a zase, jako určitě mě to takový překvapilo, že průběh těch závodů celá jakoby, jsem si myslel, že ten Teplin bude rychlejší a bál jsem se ho po semifinále a říkal jsem si, že si ho budu muset hlídat a že to bude boj a nakonec takový boj nebyl. No. Právě je vidět, že v té hale se záleží hodně na dráze. Vy jste letos běhal časy na 46, v sezóně šel jste asi dva závody. Poté, co jste se vrátil z druhého soustředění z Jihoafrické republiky, dá se říct, že ta rychlá třístovka, kterou jste absolvoval na kempu v Chulavistě, že vás nakopla tím způsobem, že jste si začal věřit, že do toho budete prostě na medaily? Tak ty závody, co jsem tady absolvoval, tak sice byly na 46, ale ještě věděl jsem, že ještě nemám takovou formu, protože to bylo furt daleko do mistrovství světa a už v Ostravě jsem si proběhl docela rychle 2 kilo a už tam už to začalo směřovat jakoby k té formě a včera vlastně se to potvrdilo tou třístovkou. Takže už z kempu jste odjížděl spokojený a cítil jste fazonu, je to tak? Je to tak. Jaké jsou vaše další kempy teď nadcházející? Tak zase Afrika, nečekaně. Vlastně za týden letím do Afriky s celou skupinou, kde se připojíme k Zuzce. Budeme tam do května a pak už začnou vlastně ke konci května začnou pomalu závodit nějak a pak už to budeme střídat závody, Nymburk a takhle. Váš manažer Afonciuk říkal v novinách, že vaše cena teď stoupne, mimo jiné to zlato, tak už máte dopředu stanovené nějaké závody, třeba diamantové ligy, kde poběžíte? Ne, ještě nemám stanovené žádné závody. Možná tak maximálně tretru a taky to není úplně jistý. A co Memorial Josefa Dložila? Ten taky. Tak vám děkujeme a jestli můžeme poprosit ještě jednou ukázat tu krásnou medaili, ať si diváci pamatují a díky.